Možná jste slyšeli o světové české architektce, která v Číně projektovala celé město pro milion lidí a postavila desítky, ano, fakt desítky mrakodrapů. Jak se to stane? Přesněji, jak se toho podaří dosáhnout? Jste na Houseboatu u Petra Horkého a buď posloucháte audioverzi na podcastových platformách, anebo sledujete YouTube. Zdravím vás, like potěší, když zadáte odběr, pomůžete nám ve vyhledávání a když nám pošlete dobrovolný dar, pomůžete nám s natáčením dalších dílů. A teď už si užijte rozhovor s obdivuhodnou ženou Evou Lepetrek. Paní Eva Lepetrek, hoste u mě na Houseboatu, já vás tady moc rád vítám, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste žena, která úplně si myslím posunula paradigma, co může rodák nebo rodačka z České republiky ve světě dokázat. A taky jste úplně změnila paradigma, co to je dojíždět do práce. Protože, jestli tomu rozumím, vaše doma za normálních okolností je Nová Kaledonie a dojíždíte do práce do Šanghaje, za maminkou dojíždíte do České republiky a případně za přáteli do San Franciska nebo do Spojených států. Ano, je to tak, nebo alespoň to tak bylo před covidem. Teď se to hodně změnilo, protože Čína je zavřená, takže je to úplně jinak, ale je to tak. Co děláte, když je Čína zavřená? Tak ze začátku jsem pracovala přes internet, ale musím uznat, že se nedá inovovat přes internet, přes Zoom, přes Teams, takže jsem se soustředila na projekty v Nové Kaledonii a na psaní knih. Takže vy jste taková ta náplava v Nové Kaledonii, která jim tam do toho začala vrtat a začala vymýšlíte jim, jak by se to tady všechno dalo změnit. Ano, já vlastně jsem prorazila takový skleněný strop Nové Kaledonii, protože to je ostrov, hodně si tam ty zakázky hlídají. Vlastně se tam dělá biznis jenom mezi těma rodinama, co už jsou nechtěli tam. Nechtěli vás nechat, abyste byla akceptovaná jako architektka? Nechtěli mě tam nechat, je to vyloženě jako skoro až taková sekta. Takže mě nezbylo nic jiného, než ten skleněný strop prorazit tam a začít mít zakázky tam. A funguje to, že už se to jako, že už vás vzali a už jste jako, že architekti kolegiální kámoši, anebo prostě furt je to se skouslýma zubama tady, prostě ta Evropanka, co nám tady jako cpe? No, je to se skouslýma zubama, se mě házet klacky pod nohy, jak to jde, ale já se toho nezaleknu. Vy jste, kde si řekla, já si teď nespomenu, kde, na TEDxu, že jste ještě nedělala kriminál a krematorium, to by se tam mohlo podařit? Tam by se to mohlo povést, protože tam je obrovská kriminalita, dvakrát větší než ve Francii. Páni, kriminál byste si tam mohla postavit. A nevím, jestli se místní Kaledoniané jako nechávají spopelnit, že byste měla i to krematorium. No, to by šlo taky, ale teď tam už postavili novou věznici, takže... Tak to vám uteklo. To mě uteklo. To mě mrzí. Ale jinak jste fakt stavěla všechno. Mám v ruce vaši první knihu, Architektura kreativního myšlení. Skvělá kniha. Děkuji. Fakt četl jsem ji teďka v Nepálu a vždycky večer před spáním a byla to hrozná chyba, protože já jsem se začetl a říkal jsem si, no to si přesně myslím, a nemohl se usnout. A takže jsem toho jako méně naspal, ale o to víc jsem o vás přemýšlel. Tak to mě těší. Vy jste ale introvert, že jo? Spíš. Nebo že vám není přirozené být jako... Ano. I tato situace pro vás si myslím není úplně jako snadná. Já vlastně zjišťuju, že jsem takovej víceméně introvert. Užívám si to, jako být extrovert, ale určitou dobu, určitý čas a pak zase sklouznu. Jako, mám takový dvě polohy vlastně. No. Jo. Co bylo za moment, který vám řekl, že toto chcete napsat? Tedy jako soubor vašich inspirací, myšlenek, názorů v souvislosti s kreativitou a s odvahou přeměnit vzdušné zámky v mrakodrapy. Tak ta kreativita se mnou už dlouho rezonovala, chtěla jsem o tom něco napsat a vlastně ta pandemie, ten první lockdown, k tomu byl impuls, že jsem zastavil se celý svět, zastavil se vlastně všechny projekty mezinárodní, zastavily se všechny konference. Ten náš ostrov se uzavřel světu, takže jsem zjistila, že tam budeme několik měsíců, což teda nakonec bylo 2 roky zavřený. Vlastně neuvidím svoji rodinu, neuvidím svoje nejbližší přátelé. Byla jsem tam po rozvodu s 2 malými dětmi a do toho mi ještě zemřel tatínek, takže to byla opravdu taková náročná situace. Takže jsem začala psát a chtěla jsem napsat něco, jak vlastně díky tomu kreativnímu myšlení můžeme ty složité situace přetavit v něco pozitivního a jak o rezilienci, jak se z toho vlastně, jak se z toho poučit a dát tomu nějaký něco lepšího. No. Já jsem si myslela, jak ta věta skončí, jak se z toho ne... Jo, to, no, to taky. To asi v první řadě, ale vlastně jak to přetavit v něco pozitivního a odnést si z toho něco jako a ještě jako inspirovat další.
Dovolte mi jako osobní otázku. Já, když jsem nad tou knížkou přemýšlel jako nad celkem, tak jsem si říkal, většinou, co znám u sebe, když mám potřebu předávat nějaké moje chytrosti, anebo když čtu knihy lidí, kteří to někam dotáhli, podobně jako vy, kteří předávají prostě, co je jejich motorem, tak tím impulzem buď bývá určitá samota, že člověk potřebuje volat a říká, tady se otevírám, tak mi někdo odpovězte. Nebo potřeba po ocenění, protože dlouho nebylo, což by ten COVID taky vlastně mohl udělat. A nebo touha po žácích. Že si člověk říká, chci, aby za mnou někdo šel. Co u vás namíchalo to první kouzlo, které způsobilo první kapitolu téhle knihy? Ta samota určitě, protože ten jižní Pacifik, to jste opravdu odstřižen od světa na ostrově. Asi málo lidí si to uvědomuje, co to je život na ostrově. Je to krásný být tam 3 týdny. Ano, ale 2 roky zavřené. Ano. Všichni o tom sní, ale být tam 2 roky zavřený je opravdu těžký. A možná i to volání po žácích, protože jsem dávala vlastně konference po celém světě a baví mě to inspirovat lidi, motivovat je. Takže možná, když se zastavil ten můj život těch konferencí a všechny byly zrušené, tak jsem neměla jako jinou možnost, než to dělat buď v onlineu, anebo knížkou. Já tady jsem si to založil. Já budu troufalý. Vy jste žena, která toho spoustu dosáhla, navrhovala jste město pro milion lidí. 25 mrakodrapů víc? Ano. 25 mrakodrapů jste navrhla, postavila. To je obrovské, předtím se sklání, to jsem nedokázal. Ale říkal jsem si, že máme-li se bavit o inspiraci a o schopnosti myslet, tak já si to dovolím překlenout a budu se vás ptát na to, co se mě honí hlavou, když chci něco tvořit. A vy mi k tomu budete třeba říkat, co by bylo. Kapitola tvoření. Vizualizace je první stupeň tvoření. V hlavě si promítáme příběhy, lidi, věci, které chceme přivést do svého života. Myšlenky získávají konkrétnější podobu, formu. Jsou vyživovány 2 základními emocemi, láskou a strachem. Vše zpracovává srdce, které produkuje nám dobře známé pocity. To je skvělé. Já mám jako... Vím, že takhle to třeba má Myšík s Ostrouchovem. Muzikanti znáte asi Vladimíra Myšíka. Kdy mluví, budou-li nám písně seslány. Já když skládám film, když píšu knížku, tak to mám podobně, že si říkám, mým úkolem je mít zapnutý všechny radary a být připravený. Ano. A až to poletí, všeho nechat a zapisovat, zaznamenávat, telefonovat, to je jedno, namluvit si to, ale nenechat utéct ten zázračný moment, kdy se to najednou začne jiskřit, vznikat, tvořit z ničeho něco. Je to ono? Máte to takhle i vy? Ano, mám a myslím opravdu, že ty informace jsou někde kolem nás v nějakém cloudu a ty citlivější lidi, umělci možná, se dokážou na to jenom lépe napojit intuicí a poslouchat ty informace a pak je zaznamenávat, buď psát, nebo skládat hudbu, nebo malovat. Nebo navrhovat mrakodrapy. Já se snažím na to napojit a vidím, že i Bedřich Smetana takhle působil nebo komponoval, že si požádal o napojení a i na ty noty to tam potom i do toho dopsal, do těch partikur, že děkuje za, že mu to bylo sesláno. Takže když přijde inspirace, fakt všeho necháte a prostě sloužíte inspiraci. Tak pokud to jde. Pokud to jde, vždycky to nejde, že jo, ale... Tak pokud to jde, myslím, že člověk právě, když je ten introvert a straní se těch vnějších inputů, ať už je to, opravdu najde ten čas sám pro sebe a ponoří se do ty samoty, tak potom slyší daleko nebo se dokáže napojit daleko lépe, možná i v těch horách, v tom Nepálu, že to jde daleko lépe a jde to samo. To slyšíte častěji z toho. Člověk vlastně neslyší ten rušivý rámus kolem, ano. A líp slyší ten svůj hlas nebo to, co k němu promluvilo. Já dělám polární výpravy a tam toho vymyslím nejvíc. No, na 2 roky dopředu vymyšlená práce. Já jsem tady byl 5 týdnů v Antarktidě a mám práci na 2 roky tak vymyšlenou. To chápu, no. Tam přesně člověk se sklidní, srovná a najednou to začne jako... Je sám sobě na doslech. Ano. Jako, že se slyší. U vás musí být komplikované to, že když třeba navrhujete mrakodrap, tak to má podle mě určitě uměleckou stránku, ale striktně technickou stránku. To je těžký zkombinovat. Navíc v jednom člověku. Ano, je to tak, ale mám pocit, že se to doplňuje, že se to jako katedrály, že katedrály taky jsou úplně nádherné budovy nebo nádherné kostely a je to založené na té konstrukci. Katedrála není jako, že by to někdo ozdobil, je to založené na té konstrukci a ta je unique, ta je jedinečná.
A to dělá to kouzlo té katedrály, ten systém konstrukční. A stejně to chápu i u těch mrakodrapů. Já tam někde nedekoruju něco, nebo ne, já nepřemýšlím, jak bude vypadat co nejlíp fasáda, ale já přemýšlím o té konstrukci, jak vlastně tu konstrukci udělat unique, special a vytvořit ten mrakodrap jako něco, co ještě nikdo nikdy neviděl. V jaké katedrále jste se cítila jako páni, no to je super, tady vynesli prostě tohle těžiště, tady spojili tu klenbu, to je jim možný, to je skvělý. Kde? Ve všech mám pocit, že ve všech, tam je taková jako posvátná úplně pokora vůči těm stavitelům, to, co dokázali bez počítačů, že, bez nějakých 3D modeling, bez nějakých jeřábů a tak, bez těch technologií, co máme dneska, to je naprosto jako úžasný to vidět. A když jsem právě navrhovala tu rekonstrukci Notre Dame de Paris, o tom, co vyhořel, tak to byl obrovský zážitek a obrovská pokora jako vůbec se takový projekt se toho zúčastnit. Jak se člověk dostane mentálně dovnitř do katedrály Notre Dame, aby se jako právě napojil na to, co tam už bylo vytvořeno? No, já jsem to studovala, vlastně dlouho jsem to studovala, všechny ty procesy, jak to bylo, kdy to bylo navrženo, potom všechny ty, kdy to bylo zrekonstruováno a tu historii, ty alchymisty, jak se tam scházeli a ty kódy, vlastně, co jsou tam zakomponovány do těch fasád a do těch vitráží. A já miluju symboly, takže vlastně interpretovat ty symboly, to pro mě bylo obrovské téma, obrovsky jsem si to užívala. A pak jsem se napojila a už to jelo. No. Už to jo, bylo to fakt, jako, že jste se naladila na to místo a na tu stavbu jako takovou a pak už vám bylo jasný, kam chcete s tím pokračovat. Jo. Tak už to nešlo zastavit, takže už se to muselo dodělat. To je výborný. Vy jste spojila katedrály a mrakodrapy. To je takový jako módní to říkat, kam ta doba dospěla. Dřív se stavili kostely a katedrály a dneska administrativní budovy. Ale souhlasíte s tím, že to tak svým způsobem je, že to je vlastně odraz našeho high-tech, naší prostě největší schopnosti tvořit, stavět? Já s tím souhlasím. Já opravdu myslím, že to jsou ty mrakodrapy, že to jsou katedrály 21. století, že tím ukazujeme jakoby svoje technologie a také ekonomickou velmoc, jako ekonomické velmoci si staví ty pomníky, aby zastrašili své jako sousedy, že, nebo konkurenty. A tak mám pocit, že to bylo vždycky. Bylo to podle mě i vždycky vlastně ukázat těm smrtelníkům, vy jste takhle malí proti nám a my jsme někdo teda. A je to, že je to ta vertikála, je to to spojení mezi nebem a zemí. Takže paní Petra Parleřová si říkají mě dneška. Vertikalita jako duchovní obsah společnosti je nesmírně zajímavá po celém světě. Sochy Moai na Velikonočním ostrově, pyramidy. Vlastně ta snaha došáhnout někam, kam člověk, jako kam mu to nepřísluší a kde to je nekonečné, kam se nedá došáhnout. A toto samozřejmě mrakodrapy dělají. Jestliže mrakodrap stojí, co já vím, 3 miliardy dolarů plus minus, tak to si myslím i pro Billa Gatese je dost peněz. Že tam už jste si šáhla na ty rozpočty, kde není nikdo, kdo by řekl, to je mi jedno. To už asi každý přemýšlí, proč, jak to je udělané. Když jsem na lodi, teď jsme na houseboatu na Vltavě, a pluju někam třeba týden, měsíc, tak přesně vidím na té lodi, jak každý kubický centimetr musí být přesně vymyšlený. A měl jsem období, kdy jsem měl pocit, že třeba právě obchodní centra, veliké administrativní budovy, že tam je to jedno. Ale pak jsem začal právě přemýšlet, jak se to využívá. Tam to je taky podobné, že vy počítáte s každým kouskem. Ano, já mám právě pocit, že když navrhuji mrakodrap, tak opravdu tam jedu vždycky na centimetry, jako na tu konstrukci, tam se počítají centimetry, aby to bylo všechno jakoby co nejlépe využitelné, aby to bylo, aby to stálo co nejmín, že? Aby se ušetřily ty náklady, ty peníze. A takže opravdu musím počítat, jak velká, když navrhuji hotel, tak když to je většinou multifunkční, když tam jsou kanceláře, jsou tam hotely, byty, nákupní centra. Takže musím jít úplně na doraz, vědět přesně, jak se navrhují hotely, kolik potřebuju na koupelnu, kolik bude pětihvězdičkový hotel, jak bude hluboký. Prostě všechno, no. Jak bude široký stůl, kolik od toho centimetru bude židla, aby se tam ten člověk otočil. Takže tohle to je obrovská
vlastně know-how, který člověk musí mít, aby to byl schopný navrhnout a aby to fungovalo. Uhum. A ještě jak jste mluvil o těch vertikálních, tak já se vlastně snažím, aby to byly vertikální komunity, aby to byly vertikální vesnice nebo spíš města, protože takový Krakodrap může mít 10 000 obyvatel a mám vlastně zodpovědnost jako architekt navrhnout těm lidem takové prostředí, aby se tam nejenom potkávali, ale aby se tam setkávali, aby tam byly místa k setkání, aby ta komunita vlastně jako nějak fungovala. Já si představu, když se navrhuje celý ventil, kudy teče voda nebo nějaký plyn, ať jsou tam různý tlaky, tak ti konstruktéři mají speciální programy, kde si jim ukazuje, kde vznikne tlak, kde to může rupnout a prasknout, ale u vás tou hmotou jsou lidi a tím ventilem taky může být najednou parkoviště, vstup, průchod do restaurace, na záchody, na hromadnou dopravu. To přece musíte nějak simulovat ten život uvnitř potom. To tak úplně začínám ten návrh, že vlastně si jako nevymýšlím, co bych chtěla, ale pozoruju nebo si představuju, jak ty lidi se budou pohybovat po tom pozemku, odkud budou chodit kam. Či to známe, že takový ty cestičky, jako ten park, jak je hezky navržený a pak ty lidi to prochodí. Takže takhle uvažuju vlastně, kudy ty lidi budou chodit. Aby ty cestičky rovnou byly tam a kudy kdo chce chodit. Aby to bylo nejkratší, aby jako zbytečně nemusel něco obcházet a aby to bylo funkční, ale aby to bylo zároveň hezký, aby se tam cítili dobře, aby se tam cítili dobře. No. Tady může skvěle fungovat to, že jste žena. Že vy si najednou řeknete, ale tady mi to není pěkný, to není fajn, tady něco musí být ještě. Já myslím, že si to málo kdo uvědomuje, ale ta architektura má obrovský vliv na psychickou pohodu člověka, na to, jak se cítí, na to, jestli je v depresi, nebo jestli se cítí v komfortu. A vlastně provází nás to celý život. Někde bydlíme, někde chodíme do školy, někde pracujeme. V té práci jsme od rána do večera, že jo, pak spíme v nějakém bytě. Ten byt, když není hezký, tak taky nám je jako smutno, nebo jsme v depresi. Takže tohle je obrovská jakoby moc, nebo ty architekti mají obrovskou sociální zodpovědnost. A ty urbanisti ještě větší, že jo. Vy jste urban. Vás zajímá posun vývoj společnosti v tom, jak žije v prostoru, ve kterém žije a jak v něm žije. Takže to mě na tom baví ten sociální přesah, že vlastně můžu těm lidem navrhnout jakoby lepší život nebo se aspoň pokusit jim ten život zpříjemnit nebo nějak ulehčit v tom sociálním nebo v tom veřejném prostoru, co pro ně nachystám. Máte pak někdy čas si sednout do toho dokončeného prostoru a chvilku, hodinku si tam popíjet kafe a říká, jo, chodí tam, tam odpočívají, jak jsem chtěla. Funguje to? Jo, funguje a baví mě to, protože užívám si to, že to funguje tak, jak jsem si to vysnila a že ty lidi si to užívají a vlastně čerpají tam novou energii, když bydlí ve městě a nemůžou se dostat, že, někde za město do lesa. Tak jakože to jsou takový místa, kde to nabije tu energii, kde se jako znovu dají do pohody psychicky a můžou dál pokračovat. U filmu se skoro vždycky stane, že člověk si říká, tady se budou bát a místo toho se tam zasmějou lidi. Nebo si řekne, jako, je to taky parky, to by jsem nečekala, že se tady budou scházet lidi. Stává se vám i toto? No, moc asi ne. Moc asi ne, tam je to všechno tak jako docela navrženo. Nevím, nic mě nenapadá. Jo. Umíte v životě nemít architekturu? Mít všechno navrženo, všechno na kubický centimetr a tam si říct, ne, ať si to teče kam chce. Jo, tak vlastně první nebo hodně dlouho až do covidu, do ty pandemie jsem měla všechno opravdu na minuty vypočítané, že to jinak ani nešlo. Můj bývalý manžel taky hodně cestoval, takže on lítal do Asie, já jsem létala do Asie. Děti jsme si měnili na letišti. On stejným letadlem přiletěl, já stejně odletěla. Takže to bylo opravdu na minuty a nebyl tam žádný prostor pro nějakou jako improvizaci nebo pro nějakou jako něco nedokonalého. No a pak se to všechno sesypalo, že jo, s tím covidem a člověk vlastně musel začít improvizovat a žít v tom momentu a úplně přestat plánovat, protože nás zavřeli na ostrově a teď jsem nevěděla, jak dlouho tam budem. Byli jsme tam teda 2 roky nakonec zavřený. A tak, aby se z toho člověk nezbláznil, tak jsme u toho, aby se z toho člověk takže musel vlastně se soustředit na ten moment, na teď a tady a neřešit vůbec nic, co bude jako za týden nebo za měsíc nebo za rok.
A z toho se zrodila teda ta druhá kniha. Teď jsme přesně ve fázi, kde se ty dvě knížky tak nějak jako prolínají, bych řekl, jako kde se spolu potkávají. V té první chvíli vás to muselo stresovat, že najednou zmizel ten plán, ta jistota toho žebříku budoucnosti. Bylo to tak? Bylo to neskutečně stresující, protože já jsem měla naplánovaný už celý rok, že konference Sydney, Melbourne, Brisbane, Londýn. Byly tam ještě nějaká Záhřeb, Praha, už to bylo naplánované, už jsem se viděla, jak to pojede, jak to bude hezký, jak to oblítnu ten svět a najednou jako nic, úplně nic, všechno, postupně se to všechno rušilo. Mm-hmm. A najednou ten diář byl úplně jako čistý, prázdný a už tam nezbyly jako ani žádný projekty, protože všichni se báli investovat, že v tu dobu dokončili se nějaký projekty, co jeli a najednou jako plný prázdno. A takže se člověk dostal úplně do sebe a musel začít žít jinak, musel začít žít v tom přítomném momentu. A tak druhá knížka teda na to navazuje, že to bylo hodně těžké vlastně vyrovnat se s tím. A po roce a půl jsem si řekla, no tak co, jako tak nás zavřou na ostrově, ale vydolovala jsem v sobě tu vnitřní svobodu. Že vlastně, že to je jedno, že mě můžou zavřít ve vězení na ostrově, ale to, co si myslím já, to, co prožívám já, to mě nikdo nemůže jako diktovat, jak to bude. To je moje svoboda, jak já to budu prožívat. Jestli si to užiju, nebo jestli budu totálně v depresi. A dokázala jste v tom teda postupně najít naopak ten dar té svobody místo úzkost té nejistoty? Ano, ano. A teďka už máte plán zase na všecko, nebo právě naopak si necháváte kousek otevřených dveří pro prozřetelnost? Teď to bylo zvláštní vlastně plánovat tuto cestu, že 2 roky jsem žila opravdu jako pro ten přítomný moment a teď najednou zase koupit letenku, že zarezervovat hotely, auta, jsem si říkala, jako co to je? A teď jsem v té poloze, že je to jednoduchý to naplánovat, ale je jednoduchý se zase vrátit do toho přítomného momentu, takže to využívám vlastně v obojí, no. Jo, to vám gratuluju. Děkuju. To si myslím, že to muselo stát obrovské množství energie a odvahy vydat se do sebe, aby člověk toto v tom dokázal najít. Ano, no, bylo to... Nebylo to zadarmo. Jak už jste potkala Evu? Tak člověk se najde úplně opravdu jako profond, to, co má v sobě, no, úplně se vrátí do dětství, vlastně si prožije své největší strachy, A něco z toho vyvodí. Jsem vznikla tato knížka. To je odvaha, to je o odvaze. Jste dobrá. Děkuji. Fakt, opravdu, myslím to vážně. Protože tahle knížka, Vzpomínky na Jižní Pacifik, to není snadný čtení. Tam, když člověk nad váma přemýšlí, si říká, to nepíše úplně jako veselá ženská. To jako, toto píše špičkový surfař na špičce vlny, který ví, jak se jezdí na surfu. Je to nádherný, inspirativní čtení, kde prostě fouká pod křídla. Ale tohle a Vzpomínky na Jižní Pacifik, to bude romantika. A říká si, pane, jo, to není už žádná legrace. No, není, no. Já jsem vlastně to chtěla vyvrátit, že to není úplně tak jako sranda žít na ostrově. Že všichni si to jako vybaví nějaká romantika, že o pláži a tak, ale má to i své stinné stránky a opravdu jako je to pro odvážné. Ale žijete tam dál. Ale žijete tam dál. Tak tady po tomhle bude nějaká veselá barevná knížka. Šťastná Kaledonie. Uvidíme. Nevíte? To je dobře. No, ještě už něco mám teda v šuplíku, ale nechci zatím o tom mluvit. Dobře. Já jsem vám chtěl nějak udělat radost, když jste sem přišla. Vy tam v jednu chvíli říkáte, že ořezané tušky vás naplní radostí. Tak to děkuju. A na to skicování a tak říká pastelky a taky jsou ořezané. No tak to je skvělý. Tak to je, tak moc děkuju. To je bezva. A funguje to, že teda ořezaná tuška ve vás pak jako... Jo, to je skvělý, jako in na obočí, no, já miluji ořezaný tušky. To jste mě potěšil, díky. Vy jste řekla, že jako na začátku musí být úvaha o tom, aby ten prostor byl správně a potom teda až ten prostor oblékáte do té stavby, ale pak musí přijít ta fáze, kdy si skicujete, kdy si malujete a říkáte si, mě by se líbilo, kdyby to bylo takový... Já myslím, že skicuju spíš úplně na tom začátku opravdu ten koncept, zachytit tu, že ta skica, ta ruka vlastně je nejrychlejší a má to napojení na ten mozek, tak vám nejlépe zachytí, co si myslíte. To asi žádný počítač jako v tu chvíli neudělá lépe, než ta tuška obyčejná.
dobře ořezaná. A potom všechno je to tak neskutečně rychlé, tak se to dělá v počítači a pak se to všechno, teda ty fasády, dělá v počítači. Jo, a na to už si myslím, jsou i týmy lidí, kteří prostě, jakože to už asi neděláte všechno sama. Jo, děláte? To dělám, no. To dělám taky, no. Fakt? Takže opravdu, když ten mrakodrap pak stojí, tak prostě od začátku do konce vy ho už znáte, protože jste ho takhle vymyslel. Ano, ne všechny teda, ale jsou mrakodrapy, na kterých jsem dělala třeba rok, že jsem to vymyslela a pak jsem je dotáhla opravdu až do takové malé prováděčky. Páni. Takže jsem opravdu znala každý detail na té fasádě, každý kámen jsem vlastně navrhla, kde bude přesně a kde bude začínat další a jakou bude mít barvu. A když se to postavilo, tak jsem si řekla, jako jo, no to je právě úplně stejně jako v tom počítači, jenom to je teda mnohem větší. No. Chodila jste i na stavbu se dívat? Chodí se tam, ale není to tak úplně stejný jako tady. Není tam vlastně za toto studio placené, takže ten architekt tam chodí jenom, aby opravdu viděl. Co představu, víte, jak přijde dáma, zavolá si vedoucího stavby a říká, poslyšte toto. A ty tam všichni ti chlapi jako se koukají, co šéf jako udělá, když tam ta paní ho jako takhle školí. Ne, tak samozřejmě ten developer má své architekty, kteří na té stavbě vyloženě žijí. Takže ty to tam hlídají jako dnem i nocí, pak samozřejmě tam jsou kamery, takže my to vidíme i v kanceláři každý den, jako co se tam děje a máme ten feedback od toho architekta. Já jsem slyšel, že mrakodrap už je postavený, takže se hýbe. Ta, už, ta veliká stavba, že tam už je prý až jako desítky centimetrů třeba nahoře. A že to v sobě má nějaký jako kivadlo třeba, který to dá proti. Ano, to kivadlo, to je jedno z možností vlastně, jak se s tím vyrovnat, s tou zátěží, buď větru nebo těch tlaků, a takže dělá se. Řekněte víc, jak se to může proboha hýbat a nespadnout, takový barák veliký. No, to kivadlo to vlastně vyvažuje, že jo. Tak poprvé jsem se s tím setkala na ještědu, když Karel Hubáček navrhnul ještěd. A teď přišla nějaká vánice a začal se to opravdu kývat a ten ještěd začal vibrovat. A pan Hubáček, to byl obrovský architekt, prostě to byl. Jeden z největších českých architektů, tak se tam pověsil na takový pro vás a vyvažoval to vlastním tělem. No a, takže... to jsem slyšel, to už tam bylo jako nedá, abych to neřekl, že opravdu ho zavolali přímo do té Vichřice a že on tam spočítal, kde je kmitna a tam se prostě toho chytil a že to ten člověk zastavil. Jako, to je prostě úplně úžasný. No. Takže i ten obrovský mrakodrap nevyvažuje třeba jako stovky tun těžké závaží, ale jenom správně spočítaného něco? No, tak má to, je to těžký, že? Má to několik tun, ale musí to být správně spočítaný na tom těžišti. A tak zkuste mi to prosím vysvětlit. Je tam mrakodrap, fučí vítr, tak on se jakoby celý trochu jako vykloní s tím směrem, že uhne tomu větru o třeba 20 cm, o víc? Záleží, jak je vysoký. No. Čím vyšší, tím se ty výkyvy jsou větší. O kolik až třeba? Jako 15 cm to může. Fakt, o tolik se to celý pohne. Taky záleží, jaká je vlastně, jaká je ta deska, že? Jak velká je ten floor plan, ten půdorys, pokud jsou to takový ty jehly, jako známe v New Yorku teďka, jak se staví o dvou bytech nebo o jednom bytu, tak ten výkyv tam, to právě si lidi stěžují v tom New Yorku, že to má obrovský výkyv, že se tam nechtí bydlet. A jsou to nejdražší byty na světě s výhledem na Central Park a tam obrovský výkyv. Ty výtahy jim tam dělají zvuky, prostě vylozují zvuky, když tam straší, protože už to je tak malý ten půdorys, že aby se to všechno zminimalizovalo, tak aby ušetřili, tak ta šachta už není dostatečně velká, že? Takže ten vítr tam působí, jako fakt dělá tam zvuky. A pak je to strašidelný, no. Pak tam jsou i problémy, že vyhodí odpadky a no, to zní, jak když vybuchne bomba, když to dopadne těch několik desítek pater, takže není to vůbec jednoduché, no. I v New Yorku se ještě můžou i ve 21. století jako splést a pak si ty lidi stěžují. A teď ten barák, která má ten pohyb, takže jedna věc je, že vy musíte mít rozpočítané všechny spoje, aby to zůstalo pružné, aby se to nerozlomilo, nerozplaskalo. To je jeden efekt. A druhý je, že vy potřebujete nějak zpracovat ten pohyb zpátky, aby se to nerozkmitalo, ale aby se to třeba jenom vrátilo. To dělá to kivadlo právě, že to vlastně vychýlí do toho protichůdného směru a tím se to navrátí totiž ještě do původního stavu nebo co nejvíce do původního stavu.
Takže když bych se šel podívat v Dubaji do Burj Khalify ve své době nejvyšší budově na světě, tak tam někde, když se budu ptát, najdu někde, kde to jako je? Dá se to jako vidět? Já myslím, že vám to asi neukážou, ale vůbec ta Burj Khalifa, já mám pocit, že asi 30% ty stavby není vůbec využitelný, že to je vlastně, že to je prázdný prostor. Takže to je zase otázka, jako proč to dělají, že jo, takhle vysoký, je to vyloženě na ego, je to, aby ukázali těm ostatním státům, že oni jsou ta velmoc. To si musí každý jako zodpovědět sám za sebe, no. Ani ne ten architekt, ale asi ten zadavatel. Takže když vidíte Burj Khalifu, tak vás to nenaplňuje nadšením, ale spíš si říkáte, no, tady je to jako veliký lidé. Burj Khalifu navrhnul Adrian Smith a já jsem proti němu vyhrála soutěž. Já proto se ptám právě na to, že si tam vidíte to ego. No, myslím, že ego je jako problém, velký problém jako spousta architektů, ale tak to je. Dobře, beru, že jste to diplomaticky vlastně potvrdila. Pokud vím, tak v Šanghaji teď je nejvyšší budova světa, nebo se teď staví. Je to tak? Já myslím, že ne. Já myslím, že to jsou stále Arabské Emiráty. Aha. A že by to mělo být Freedom Tower 1500. To je úplně neuvěřitelné. To je strašně moc. To je šílený. Ano, no, nevím teda. Ale Šanghaj každopádně jsou jedny z nejvyšších na světě. Ano. Jestli snad hned za těmi Emiráty, nebo že tam, co jsem hledal různé články, takže tam se s tím pracuje. Tam je. Jaký je čínský investor? Tak ví, co chce, ví, co nechce. Je velmi sebevědomý, protože procestoval celý svět a je velmi bohatý. A zároveň vyžaduje kvalitu, absolutní kvalitu. A všechno musí jít podle plánu a velmi rychle. Protože v Číně si nedokážete koupit pozemek, můžete si ho jenom pronajmout na 50 let u těch komerčních budov teda. A za 50 let vám to musí vydělat. Takže ten projekt je nastaven tak, aby vám to za 50 let vydělalo, abyste za 50, a to je zase to sympatické, že tam nestaví ty budovy se stejnými ambicemi jako u nás, jakože to je na 200 let nebo na 300 let, tam se to staví na 50 a pak, když to není kvalitní, tak to svrhnou a když to je kvalitní, když to ten čas prověří, že to je kvalita, tak to zrekonstruují a prodlouží smlouvu. Tohle je velmi zajímavé, že na jednu stranu vlastně ta Asie přemýšlí v mnohem delších časových horizontech. Mnohdy delší horizont, než je i život člověka, natož volební období. Že tam se uvažuje dlouhodobě a my zase jsme zvyklí uvažovat velmi v krátkodobých otočkách, ale tady v tomhle případě je to obráceně. Vlastně. To je fakt, to mě nikdy nenapadlo, ale je to tak. Tam mají opravdu strategii, že na 50 let, tam se dělá strategie politická na 50 let. A taky je to napojený na art of the war, na umění jako války a oni jsou výborní strategové a umějí opravdu plánovat. A i když se to nezdá, tak oni přesně vědí, co dělají. Jsou to teda velmi jako silní konkurenti. Ale zase na druhou stranu v tom stavitelství nemají takové ambice, ale to vidíme i u Japonska, že tam nemají jako až tak zateplené budovy, mají tam že zimu, když tam jdete, tak je tam zima. A ono to je všude ve světě, i v Americe nejsou zateplené budovy, že vám tam je zima, ve Francii taky. V Británii, no, jako se normálně. To bylo jen podle mě u nás, že jsme měli 25 hezky tady, a ono už taky nebude, ale taky se to všechno změní. Ale takže tak, no. Je jiný investor v Americe, v Spojených státech, než je v Číně? Tak já v Americe jsem zase nepotkala úplně ty největší investory, že tam jsem byla úplně na začátku své kariéry, takže jsem to úplně nemůžu porovnat, úplně ty nejvyšší. Ale já myslím, že jsou úplně schodně sebevědomí a schodně jako plánují a jakože jeden nemůže. Myslím, že jsou opravdu oba dva jako na výši. No. Funguje tam právě, dotkli jsme se toho chlapského ega, že vy jako žena máte trošku víc práce s tím se tam prosadit a obhájit, že fakt jako víte, co chcete, anebo to už jsou prostě takový profíci, že když si vás vybrali a váš návrh vyhrál, tak prostě už vás poslouchají a kooperují prostě rovný s rovný. Jo, tak když už si mě vyberou, tak jo. Ale i v Americe se mě stalo, že mě architekt odmítnul podat ruku a opravdu člověk neví, no. Vůbec nechápe. Že to není jenom Asie, už často i, ale tam je, v Americe to je zase spíš jako kvůli sexual harassment, že se jistí, by tam nebyl žádný fyzický kontakt. Fakt je to až, no, tak nemoc? Až tak, no. A už to začalo, když jsem tam žila někde v roce 2002, kdy mě šéfová odmítla podat ruku,
abych ji nemohla zažalovat později. A teď jsem byla v New Yorku vlastně před pandemií a tam jsem to viděla úplně v bledě modrém, jako od mužů. My chlapi se bojíme ženské prostě, no, jako... Nedotýkejte se nás. Takže... Zlatá Evropa, zlatá to, no, Česká republika. Zlatá Evropa, no, takže to je taková ta politická korektnost, ale až kam to může dojít a bylo by asi škoda to. To moje řeč, ale třeba jsem stará generace, třeba to prostě má být jinak. Spousta věcí těch, které se člověku jeví jako chyby, tak jsou pak v budoucnosti vlastně kompetence, dovednosti, které člověka posouvají dopředu. Co jste se naučila od Číňanů? Co vás posunulo? Flexibilitě. Jo? Ano. Že řeknou, tohle bude jinak. A vy řeknete, OK, tak jo. Tam každý den, jako aby člověk přežil, tam každý den měl člověk heart attack. Zastavu srdce. Zastavu srdce. Infarkt. Myokardu. A aby to rozchodil, tak musel být pružnej. Musel vždycky jako týt s tou řekou, týt s tím proudem a zaimprovizovat. Aby ho to nezastavilo úzel. Co vás naučila Amerika? Amerika mě naučila být sebevědomá a vlastně postavit se za svoji práci. Když tu práci dělám dobře, tak si to obhájit a ustát. Co Česko vás naučilo? Co Česko? Být kreativní a tady jsem vystudovala, takže to je srdeční záležitost a i to tak cítím, že ty zemi mám stále co vracet, proto dělám ty konference, abych to nějak ty České republice splatila. Zvou vás třeba lidé z měst, jako abyste s nimi konzultovala urbanistický záměr? No, a mám pocit, že se to hodně mění a jsem za to vděčná, že i malá města, tam vidím obrovský posun, že se obrovsky jako zlepšila a lepší se a jde to pomalinku, ale za těch posledních 10 let vidím opravdu velký posun. A Nová Kaledonie vás naučila co? Nová Kaledonie, v Nové Kaledonii jsem našla sebe. To je skvělý. Já vám moc děkuju za to, že jsme si mohli povídat takhle osobně, takhle o vás. Toto jsou dvě knihy. Vzpomínky na Jižní Pacifik, Architektura kreativního myšlení. Moc doporučuji, kupte si obě. Tahle ta je opravdu, to je cesta k tomu, aby opravdu člověk proměnil vzdušné zámky v mrakodrapy. Myslím si, pod naprostou většinu těch kapitol se podepíšu, jsem přesvědčen, že takhle to funguje. A tohle, to je cesta k vám. To je, když si tady oblíbíte autorku, tak tady se o ní pak jako dozvíte mnohem víc. Jsou témata, o kterých bych si s váma strašně rád povídal. Právě urbanismus. Když se navrhuje město pro milion lidí, jak vůbec vlastně lidi žijí? Proměna žití ve městě na to 15-minute city. To jsou velké věci, ale přijde mi, že dneska to sem už nepatří. Tak já si zkusím předkopnout ještě jako setkáním. Našla byste si chvilku někdy? Jistě, milá ráda. Jo, klidně po internetu, ale prostě to jsou témata, do kterých vy jste schopná velmi fundovaně promlouvat. Moc ráda. Tak já vám moc děkuju za tohle povídání a přeji šťastnou cestu. Děkuji za pozvání. Kaledonie je domů nebo Česko je domů? Nebo Šanghaj je domů? Kde máte domů? Já mám vlastně víc takových domovů a já jsem takový nomád. A máte jedno doma? Teď už ne, teď mám tady doma i v Nové Kaledonii, dřív jsem měla i v Šanghaji. Tak vám přeji šťastnou cestu, ať to bude kamkoliv. Děkuji. Díky. Díky, že jste poslouchali anebo sledovali až do konce. Díky za like, odběr anebo finanční dar. Díky vám takže Houseboat Petra Horkého dál a dál i v neklidných vodách moderní doby. Mějte se krásně. Ahoj.